Zdravíčko mládež, máme tu po velice dlouhé době další epizodu z herní série SmackDown vs. Raw 2008 z 24/7 módu. Jinak přemýšlel jsem, že bych tímhletím způsobem dělal recenze na placené akci WWE a zároveň možná i na Raw, SmackDown, AEW, NXT a další tyhle ty wrestlingové organizace, tedy pokud budete mít zájem. Jinak pokud ještě mě neodebíráte, tak to udělejte, protože už jsme kousíček od milníku a tím je 3000 odběratelů. Už nám zbývá zhruba kolik? Přibližně 73 odběratelů, takže pokud ještě neodebíráte, tak to udělejte, abychom překonali tento obrovský milník. Jo. Každopádně, kde pak jsme to skončili? 4. listopad, OK. November, 53% progresu. Jinak tohleto video bude půlhodinový a pravděpodobně 60 fps Full HD. I když kdo ví, jestli mi to ten program, přes který natáčím, dovolí. Tak, koukám, že tady máme RAW. Jinak některé části vystřihnu, například když se tam objeví logo WWE nebo pokud tam bude nějaká hudba. Jenom abyste věděli, kvůli copyrightu a takhle. Tak, jo, tady jsem já, Tiny. Tak, já proti Shawn Michaelsovi. Jinak co se týče toho, té rubriky wrestlingová historie, tak ta vyjde pravděpodobně v úterý. Počkat, dneska je neděle, tohleto video vyjde v pondělí, takže jo, v úterý, protože je to tak rozsáhlý, že si s tím musím dát práci. Znovu opakuju, bude to o Stone Cold Steve Austinovi, jeho celá historie kariéry wrestlera, takže se máte na co těšit. Pokud bude ta rubrika úspěšná, tak ji budu vydávat pravidelně. Jo? Čili toto video je plus recenze k WrestleMania 37, jenom doufám, že nezapomenu na všechny zápasy, no na některé zápasy. A tak. Takže jdeme na to. Tak, já. High Flyer. Tak to bude zajímavý, protože já jsem zapomněl ovládání. Nevadí. To se rychle vrátí, v pohodě. Začneme, až odstartuje zápas, co se týče recenze kvr. Za 3 týdny Survivor Series, jo, zajímavé. Já koukám, neseká se to, což je dobře. Jak abyste chápali, tak mám spuštěnou aplikaci Avermedii, čili aplikaci, která spadá pod samotnou střihovou kartu Avermedie. Bohužel přes tu nemůžu přímo nahrávat, tady ten obsah, takže jsem musel spustit ještě jeden program, přes který natáčím například měsíčníky, a skrz to nahrávat ten obraz, který je promítnut do notebooku. Edge. To jsme mohli vidět na WrestleMania. Rizina Superstar, Spear, jistě. Grand Slam Champion, no jo. Let's do this. Každopádně začneme. Jsem velice rád, že na WrestleMania bylo přítomné publikum. Protože jako bez toho by to nebyla WrestleMania, co si budeme povídat. Jako ten proslov na začátku od Vince McMahona měl něco do sebe. A bylo vidět, že všichni mají radost. Všichni wrestleri a wrestlerky. Bylo to na nich vidět, přímo. Oni se dokonce drželi, aby se nerozbrčili v tu chvíli. A jsem velice rád, no, že to nějak pošefovali, aby tam byli lidi. To jsem moc rád. Jinak první zápas prvního večera, tak byl Bobby Lashley versus Drew McIntyre. Hele,
Stejně jak řekl Steve Austin, byl to super zápas. Měl všechno, co má takový zápas mít. Takže instant classic match. Vůbec jsem se nenudil. Akorát jako bylo překvapení, že to obhájil Bobby Lashley, což jsem nečekal, protože on se spekuloval, že by to mohl vyhrát McIntyre, ale hele, na druhou stranu jsem rád, protože má za sebou Lashley svůj WrestleMania moment a mám takový pocit, že díky tomu, že obhájil, tak se chystá ten feud proti Brock Lesnarovi. Což by bylo super. Protože oba dva jsou podobní, co se týče zápasení. Oba dva byli v MMA, takže jsou skoro na stejný úrovni, bych mohl říct. Ale co se týče samotného zápasu McIntyre versus Lashley, tak za mě spokojenost. Fakt, oba dva borci předvedli skvělý výkon. Skvělý. Co byl další zápas? Ale já mám taky pocit, že na něco zapomenu. Na nějaký zápas možná zapomenu. Ale, OK. Tak, teď si tě zvednu, Šone. Jo, F5, hehe. Ale ten nebude jen tak... Jak se zase může vzít? To je tak, když zapomněte toho vládání, no. Bohužel. Takže když mě mlátí, nebo když mi dělá nějaký chvat, tak mám mačkat L2. Tak teď jsem trošku zmaten. Já mám taky pocit, že dalším zápasem byl ten Women's Tag Team Turmoil match. Že jsme tam měli několik ženských tech týmů. Ale za mě takový průměr, no. Navíc mi bylo jasný, že to vyhraje Tamina a Natálie. Ale co pá, hochu. Dobrý, DDT. Já jsem opravdu zmaten, co se týče ovládání. Switch the music. Pěkně. Ale za mě to byl takový průměr ten zápas. No jistě Robreak, no jistě. A je to. Prostě neočekával jsem od toho nic světobornýho. A taky to tak dopadlo. Prostě takový klasický women's tag team match. I když jakmile jedna dvojice odpinovala tu jednu, tak tam přišla další dvojice a tak to šlo dál. Ale prostě nic světobornýho, takže takový průměr, no. Ale. My o vlku a tady Bobby Lashley. Jakmile je tam vidět ta obrazovka, myslím, na té stage, tak to taky budu muset vystřihnout. Plus jakoukoliv část, kde zazní hudba. A kde jsem já? Zajímavé. Co pak tam bylo dál? Takže tohle jsem vyhrál. OK, jdeme dál. Tady je dobrý na tom programu, že mi to ukazuje i kolik mám za sebou času.
Každopádně další zápas tam byl Raw Tag Team match, že jo? The New Day versus AJ Styles a teď si nespomenu na jméno, no prostě ten obr. A jako bylo docela vtipný, že dokud byl AJ Styles v ringu, tak měli navrch The New Day. To jako bylo vtipný, ale jakmile tam vyšel ten jeho parťák, tak karta se obrátila a tým AJ tak byl ve vedení. No. Ale dalo se čekat, jako, že to vyhraje Styles a jeho parťák. No. Bych tomu dal taky takový průměr. Takový... Pokud bych to měl dávat na hvězdičky, tak 3,5. No. Nebo spíš 3,5 hvězdičky, no, bych tomu dal. Jo, no, jsem od toho čekal víc, skoro jako když je tam AJ Styles, ale ne, bohužel. Bohužel. Co tam bylo dál? Jo, zápas, na který jsem se dost těšil, a to Cesaro versus Seth Rollins. Hele, oba dva borci předvedli špičkový výkon, co se týče ringu. Jsem moc rád, že to Cesaro vyhrál, protože on si to zaslouží a já doufám, že tímhletím začne jeho úspěšná cesta k hlavnímu titulu, protože už dávno měli hrát hlavní titul, což říkám skoro v každém videu, co se týče WWE. Takže doufám, že dříve nebo později bude mít možnost bojovat o hlavní titul, ať už o WWE Championship nebo o Universal Championship. Takže za mě spokojenost, já bych tomu dal tak 4,5 hvězdičky, jo, z 5. Event and action, trošku si nabereme fanoušky. Simulace, máme cash, výborně. Tady bych si dal, co? Charitativní event. Kolik mi to dá? Minus, nevadí. Dva fanoušky navíc, super. A tady bych dal, co? Jo, reklama na placovou akci. To by šlo na Survivor Series. Tady to přeskočím. Tak. Já proti Batistovi. Tak tohle bude zajímavý. Tak, match rule. Je to tam vyplý, OK. Je pokračovat. Zahru si za sebe. A tak. Roddy Piper. Dobrý Hall of Famer, který bohužel už není mezi námi. Čest jeho památce. Intercontinental United States World Tag Team 2005 Hall of Fame. Za méně než 2 týdny Survivor Series. Jako co bylo za to, kdyby v WWE 2K22 byl buď GM mod nebo 24/7, i když to se dá považovat za My Career mod, že? Ale zatím to vypadá stejně podle toho teaseru jako 2K20. King Booka, Booker T. Tak, co pak máš? World Heavyweight, WCW, Intercontinental United States, World Tag Team. Krásku, ten toho měl. Pojď mi. Pěkný. 2006, King of the Ring. Tak. A jdeme na tu. Tak. Pěkně. Další zápas, který mě absolutně nezajímal, jako zpočátku, byl tag team match Damien Priest a Bad Bunny versus Miz a John Morrison. Jako vůbec jsem o toho nic neočekával a nakonec jsem byl velice překvapený, hlavně co se týče výkonu Bad Bunnyho v tomhletom zápase. Jako tady byla krásná ukázka toho, že
bral ten zápas vážně a trénoval na to. A to respektuju. Stejně jako komentář Randy Ortona, který to taky uznal. Takže to jako za mě hodně dobrý výkon. Zápas trošičku nadprůměrný, trošičku. Takže super výkon. Wow, mi dal spír. Takhle nějak si představuju zápas, který zahrnuje nějakou celebritu. Že to ta celebrita myslí vážně, což by mělo takhle být, pokud se rozhodne zápasit v ringu WWE. A je. Dobrý, jsem se mu vyvlíkl ze submissionu. Takže za mě spokojenost. Co tam bylo dalšího? Co pak tam bylo dalšího? Přemýšlej. A. Ole, kolego, no tak, nebudeme zlobit, ne? A pojď. Pojď si pro to, pojď. Neboj se toho. No tak Dave. Pojď. No pojď blíž. Ty midcardový tituly byly až včera. Takže... Jo, Braun Strowman versus Shane McMahon. Ale taky bych tomu dal takový průměr, protože jako... Tam bylo jasný, že to vyhraje Strowman. Navíc se očekávalo, že tam bude nějaký ten moment, kdy se ukáže extrém. A to v podobě toho, že Strowman urval to oplocení. A vtáhl McMahon na zpátky do ringu. Pak padlo několik pár slamů. No bylo to, takže taky takový průměr. Takový 3,5, že jo. Stejně jako taky minulý zápas. Ale to je ono. Co potom bylo? Jako, já si nemůžu vzpomenout. A, dobrý. No, pak tam byl asi main event. Zřejmě. SmackDown Women's Championship match. Sasha Banks versus Bianca Bear, nebo Blair, sorry, ty jména. Vydržte mi chvíličku. Tak. A tento zápas překonal moje očekávání. Krásně se Bianca předvedla, co se týče schopností v ringu. Je to velký talent. Bavil jsem se celou dobu, co se týče zápasu. A jsem rád, že se moje předpověď splnila, co se týče její výhry. Zaslouženě. Už jen kvůli tomu, jaký výkon převedla. Takže super. Za mě 5hvězdičkový zápas. A to se jen tak nevidí u mě, jako že ocením nějaký women's match. Takže za mě velká spokojenost. Já už přesně nevím, jestli tam ještě byl nějaký zápas v tom prvním večeru. V té sobotní WrestleManii. Co po tady máme?
Jasně. Neboj se, neboj. Já doufám, tyjo, že dáme aspoň Survivor Series tady. Během tohohle videa. Snad. Tak, tady bych mohl dát... Co pak bych tady mohl dát? Jo, dáme nějaký fotečky, ne? Když už jsme u toho. Ty by mě zajímalo, jestli to bude klasický triple threat na tom Survivor Series, anebo to bude o nějaký titul. Dobrá otázka, to zjistíme za chviličku. Až po dalším ro. Máme další cash. Tady bych dal co? Interview. Jo. Tak, to by bylo. Jo, by tam nic není. Takže super. Poslední ro před plasovou akcí Survivor Series. Kenny. OK. Tak jo, Kenny. Jdeme na to. Rozjedem to. Ve velkým stylu. Steve Austin. O něm bude. Ta rubrika. Wrestlingová historie. Máte se na co těšit. Hlavně kvůli němu se těším na... WrestleMania 38, protože se bude odehrát v Texasu. A vypadá to, že bude zřejmě speciálním hostem. Už jen kvůli tomu, že byl v promu. Jako nejsem si jistý, jestli tam ještě nějaký zápas byl v tom sobotním, ale nevím, pokud tam ještě nějaký byl, tak mi to prosím vás napište do pod této video. A tím pádem jdeme na včerejší nedělní část. John Cena, škoda, že se tam neobjevil, škoda. Champion United States. By to vyhrál víc? Vy viděl taky Grand Slam champion, ne? A jo, vlastně, jo, už to chápu. Jako divím se, tyjo, že tam neměl napsáno, že měl tag team titul, ne? Viď v tomhle roce měl přeci tag team titul se Shawnem Michaelsem, ne? Nebo to bylo 2007? Jsem zmaten. Každopádně. Včerejší část WrestleMania, ta začala zápasem Randy Orton versus The Fiend. Jako, jo, bavil jsem se, hlavně, když měl nástupovku Randy, tyjo, tak bylo na něm vidět, že má obrovskou radost, že jsou fanoušci zpátky, bylo to na něm vidět a dávalo to i najevo. Zápas byl dobrý, na 4 hvězdičky, no. Já bych spíš tomu dal 3,5 hvězdičky. Jako bylo to docela krátký, ale ten konec toho jsem nechápal, to jako, že se proti němu obrátil Alexa Bliss, nebo já nevím, proti The Fiendovi, protože kvůli ní prohrál ten zápas. A docela mě mrzí, no, jako, že prohrál další zápas na WrestleMania, no. Nebo počkat, minulou WrestleMania vyhrál, jasně. Ta moje hlava. Ale jsem zjistil, no, jak to bude pokračovat. Jak to bude dneska řešit v Raw. A jak říkám, 3,5 hvězdičky z 5. A jak bylo znát, tak fanoušci byli rádi za oba. Je paráda. Tak, další zápas byl
Women's Tag Team Championship match. Ale mně se zdá jako, že ženská tag teamová divize tak je na tom bídně. Protože ten zápas podle mě byl nic moc. Dokud jsem tam viděl několik chyb v tom zápase, takže asi tak. Každopádně bych tomu dal tak 2 hvězdičky z 5. A mrzí mě no, že to nevyhrála Tamina a Natálie. No já bych docela bral, kdyby se Tamina přidala k Romanu Reignsovi, no. A stejně tak i Naomi. Dávalo mi to smysl, protože patří do rodiny, že? Zvednout, nekopat. Stěl jsem to nebo ne? Jo, dobrý, stěl jsem to. Než mi zmizela. Tak, co pak jsme tam měli dál? Interkontinentální championship match Big E versus Apollo Crews. Ale nebyl to špatný zápas, Big E předvedl dobrý výkon, Apollo Crews taky na to, že a sakra. Na to, že opravdu svalnatý, tak je to prostě atlet. Takže taky takových, no, 3,5, 4 hvězdičky z 5. Navíc debit toho, já si nemůžu vzpomínat na jeho jméno. Jak jsme mohli vidět, tyjo, ta moje paměť neslouží. Jo, Raw Underground. Nebo Under... No prostě jak se tam pořádali ty street fighty, ne? Tak ten tam neustále dominoval. Že to bylo jako zajímavý, že ho přidali ke Cruzovi. No teď se. Ne, on se prostě neotočí. Tak. Já jim tady kradu finishery. To je taky dobrý. Tak. Další zápas byl United States Championship Sheamus versus Riddle. Nebo Riddle. Já jsem úplně zapomněl, že jsem šampion. Zajímavé. Oba dva předvedli dobrý výkon, jak Sheamus, tak i Riddle. Sorry. Za mě spokojenost, tomuhle zápasu bych dal 4 hvězdičky z 5. Hlavně to zakončení, to bylo hodně povedený. Tak chtěl udělat ten flip a nakonec chytal bro kick v letu. Velice smutné. A Sheamus zaslouženě vyhrál titul. Zaslouženě. Jsem za něj rád.
Okay. To je blbec. No, teď mi trošičku upraví fasádu, že jo, když je tam Bobby Lashley. Další zápas Raw Women's Championship match. Asuka versus Rhea Ripley. Obě předvedli parádní výkon. Jsem rád, že Ripley vyhrála titul. Akorát, jak se dalo čekat, tak lidi nebyli moc na její straně, což se i spekulovalo, protože bývá zvykem, že jakmile někdo přijde z NXT do hlavního rostru a má hned jako velký úspěch, tak se lidi proti němu otočí. Jo? To bývá zvykem. Ale já jsem spokojený, no. Že vyhrála titul. Takže asi tak. 4 hvězdičky z 5. To bylo hodně dobrý. To bylo hodně dobrý. Tak, main event. Tedy pokud jsem nezapomněl na jaký zápas, pokud jo, tak pište do pod toto video. A já vám na něj odpovím, jak se mi líbil a jak bych ho ohodnotil. Jo. Universal Championship. Roman Reigns versus Edge versus Daniel Bryan. Zápas večera. Takhle nějak si představuju zakončení WrestleMania. A jsem moc rád, že tenhle ten zápas ukončil. Bu, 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 Shane, bu, bu, bu. Velký řeči, malý činy. Všichni borci, ať už Reigns, Edge nebo Bryan, předvedli skvělý výkon. Bavil jsem se. Tady člověk ani nevěděl, kdo vyhraje, jestli to vyhraje Reigns, Edge nebo Bryan. Což je právě že dobře, protože u 70% zápasů, který jsme tady měli, ať už na sobotním nebo na tom včerejším, tak bylo jasné, kdo vyhraje nebo obhájí. Čili jsem rád, že tady se nevědělo, jestli vyhraje Edge, Bryan nebo Reigns. Tady se mohlo stát cokoliv. Bylo tam několik památných momentů, například když se Reigns srazil s Edgem, že oba dva chtěli udělat spear a místo toho se srazili. Nebo když Edgeovi ruplo kvůli tomu, že Brian napadlo rozhodčího, aby neodpinoval. Takže asi tak. A Reigns to krásně vyřešil, no. Oba dva sundal. Jednomu dal spear, jednoho položil na druhého a odpinoval je. Prostě krásný zakončení WrestleManie. Navíc, tato WrestleManie byla ukázkou toho, že to může být WrestleManie i bez Undertakera, i když tam chybí docela, protože WrestleManie rovná se Undertaker a bez Johna Ceny. Jo. Pokud jako vymyslíte a natrénujete opravdu kvalitní zápasy, tak ta WrestleMania stojí za to. Jo. Já můžu říct, že všichni se snažili. Do posledního dechu. Kor, když se fanoušci vrátili, že jo. Teď otázkou zůstává, kdy se opět fanoušci vrátí, protože v Raw a SmackDownu nebudou. Pravděpodobně až na SummerSlamu, no, to jsem tak slyšel. Pojďte už. Já půjdu na chvilku takhle pryč. Jo? Když je to triple threat, tak tady máme no DQ, že?
Takže s vítězama, nebo jak bych to měl skloňovat, prostě jsem rád za všechny, co vyhráli. Jsem spokojený s jejich výkonem. Dali do toho první poslední. A tak to má být, když je to WrestleMania. Batistu sejmi. Tak. Já jdu radši pryč, jo, Bobby. Abych tě nerozptiloval. Čili WrestleMania 37 bych dal 4 hvězdičky z 5. Jo. Tam je spokojenost. Tak už mám sílu, jo. Vypadá to tak, no. Moje stamina šla asi dolů. Oj. Dej mu. Tak mu nedá. Každopádně vy mi napište, jak se vám líbila WrestleMania, jak byste ohodnotili jednotlivé zápasy. Ale hlavně mi napište, pokud jsem zapomněl na nějaký zápas, jo, protože teď si nejsem jistý, jestli jsem zmínil všechny. Dva, jo. Tak, jeden F5 tady pro pana Batistu. Tak, teď tě necháme, se přetahujou chviličku. Já jsem ten finisher spíš měl udělat Bobbymu, no. Wow! Pěkný belly to belly, tak mě ještě urodilo daleko. Škoda, že jsem nehodil na tu židli, by měl krásný efekt. Jistě, zrovna ve chvíli, kdy mu dávám finisher, tak se musí vrátit, no jo. Jak to může být dobrý, když tam nemá ruce? Uf, jak se srazili, hoši, sorry. Jo, spír, to víče, jo. Uhni. A to pa. To je šmejt. Ty jo, a ty jdeš. Ne. Tak kdo? A? Jo, aha. Sorry. Vypadá to, že trošičku přetáhneme. Ale. Tak a rychle. Nebo? Yes! Vyhrál jsem.
Teď otázka, jestli jsem obhájil titul, nebo jestli jsem vyhrál World Heavyweight, no. Že tam bylo vo všechny tituly, ne, pokud se nemýlím. Kdo ví. Uvidíme. Já. Tak schválně. Jsem World Heavyweight. Mám dva tituly. Ve stejnou dobu. Papá. Takže asi tak, no. Vyhrál jsem, no, obhájil jsem a ještě jsem k tomu vyhrál World Heavyweight. Takže bych měl dostat teď telefonát a rozhodnout se, no, jaký titul si chci nechat. World Heavyweight title goes to Raw. Jistě. Winning streaks are tough even when I begin. 15krát po sobě jsem vyhrál, dobrý. Honor Legends can put... Výborně, výborně, takže jsem asi něco splnil. No, no. Dostal jsem bonus $1, aha. Nobody more proud of you, jo, jasně. Jsem na mě pyšný, ale mám všem to zprávu. Ne, nemůžeš mít oba dva tituly, budeš si muset rozhodnout mezi tím, jestli zůstat v Raw nebo ve SmackDownu. Tak já půjdu do SmackDownu. Ano, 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 ano. O kolik procent se nám to posune nahoře, když tam máme 56? Batista. Kolik máme? No stejně až to sestřívám, tak to bude o několik minut kratší, ale hej, jsme to trošičku přetáhli. No, díky za přivítání. Expert Big... To očekávej, velký věci, očekávej. Dostal jsem bonus 5000. Tak až teď vyjedu z těch zpráv, tak bys to měl posunout. 50. Jenom o 2%, no to snad ne. To by mě zajímalo, za jak dlouho dáme 100%, jako abychom mohli pak jít na SmackDown vs. Raw 2009, který jsem ještě nehrál vůbec. To bude velice zajímavé. Velice. Každopádně tohle bude všechno. Jak jsem řekl, vy mi napište dolů pod toto video. Jak hodnotíte WrestleMania vy. A tak ještě, pokud mě neodbíráte, tak to udělejte, abychom překonali co nejdřív hranici 3000 odběratelů. Doufám, že to dáme do konce měsíce, do konce dubna, apríla, snad, doufejme. Jinak, zeď slávy patronu na Patreon, když svými příspěvky podporují o tohle kanálu. A budoucnost se také nezávisel, co se týče produkce, protože od května, což bude za chviličku, nebudu mít monetizaci, čili reklamy tady na kanále kvůli novým pravidlům, které začnou platit. Čili jediný výdělek z této produkce bude tady z Patreonu. Takže díky všem našim patronům, kteří vidí potenciál v této produkci.
Kdybyste měli zájem o Patreon, tak dole v popisku videa máte odkaz na Patreon a tam nalezete veškeré informace a veškeré benefity, které to obnáší. Zároveň dole v popisku videa máte odkazy na moje sociální sítě, na můj Steam, PlayStation, kdybyste mě chtěli sledovat, jaký mám progres v některých hrách. No a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení. Pokud je tak, dejte dislike, je to přeci vaše volba. To je vše, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího videa, dalšího loru, dalšího streamu. Do té doby dělejte, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Zdar.